Dobrý, no. Ne, dneska to výjimečně dám Art. Hello mine. Ne, pojď. Hello mine. Nebudu to zdržovat. Jdem na to. Říct hello mine. Protože jsme to my, tak anebo zkusit dát anglicky hello guys, takže driver. A já si vás takhle přiblížím, takže my se semper failis. To víte, rovnici tak jezdí, tady je šalina, nebo to je metro, to je metro. Tak, brokáda, lazy gazy, otevři ty vrátka, dej budou kuřátka. Jsem světelený a tak jedu si svým autem, mám šeltovku, protože vypadám hrozně. Go. Me mouse. Ale kámo, já potřebuji čůrat. On neví, kde je záchod, fuj tropy. Wayne, to tady Wayne. A jističe Wayne, anebo maseřina. Wayne. Jo, má kavičku, to jsou lagy Wayne. Tam co ukazuje, tak tam je přesně Tesco a hned vedle Teska bydlí. Šefe, no běžíme. Vidíme nějaký hard, nějak abyste mi věřili. No, jupi a je, to je fakt hard, ale tamhle pes. Teska nezaštěkal.